Nazdar, nazdar, tak to je on. Ahoj. To je ten tvůj krasavec? To je on, to je dědek, no. To vypadá to moc hezky. Jo, je to. Tady je trošku lag, vidím. Jo, to. Pojď, se rozlečí. No, ale našel jsem v jedné takové aplikaci, jsou trošku stočené kilometry. Nějakých 40 tisíc. Blbost. Jako ten stav tomu neodpovídá, ale nějak se mi to nezdá. Já bych za to ručil. No, ale tak jako když to nesedí, tak nějaká když cena, když co? To ne, cenu dolů ne. Hele, víš co, jak se ti to nelíbí, mně se to líbí, ale je to... Chlapi, jedem, to nemá smysl tady. Jedeme. Úraní. Neříkáš, že to je všecko v cajku? Je to v cajku, kdy to jde. Co jsou lidi? Na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli nebylo náhodou kradené, jestli nebylo z autopůjčovny, anebo třeba využívané jako taxislužba. Taky si můžeš ověřit skutečný stav najetých kilometrů a další užitečné informace o vozidle. V popisku tohoto videa najdeš link na slevu na Car Vertical a pokud chceš, můžeš si své budoucí auto ověřit i ty. Zdar! Seva! A Caprius. Zpátky! Čus, vítám tě u dalšího weekly vlogu, tuším, že to je pětka, je pondělí, stíhám to tento týden od pondělí, ale nemám radost z toho, že je pondělí, protože ako někdo hovorí, že pondělky nie sú zlé, tak tento je velmi na p***u, nejradši bych se dneska někde úplně zahrabal a už nic nedělal, ale to nejde. Od rána jsem na nohách. Řešil jsem tak asi 60 tisíc telefonů. A nevím, jestli po víkendu si všichni nevím co. Řekl jsem Hanovi, že přijdu na garáž tak před třeba 2 hodinama. Ještě jsem to ani nestihl dojet. A do toho řešíme ještě naše akce, protože o víkendu máme ukončení, nebo ukončení, tak. Vlastně takový jako vlastní mejdan ve fabriku. To si určitě natočíme. Do toho řešíme ještě Prahu, do toho řeším svoji práci. A do toho jsme dropovali včera Randolfovy věci, takže to se balilo. Je toho prostě při pondělku docela dost. Já jsem upřímně uvažoval, jestli budu vůbec natáčet dneska, ale rozhodl jsem, že budu točit fakt všechno, takže ať vidíš i to, že mám nervy a zase a opět hořím. Jenom udělám asi merch, hořím, nebo já nevím. Každopádně Kapr dneska stříhá výkly, přestěhujeme trošku kancelář, to ti ukážu. Ladíme tady jeden pokoj na kancelářském domě, to si taky ukážem možná, pokud mi to ten člověk dovolí. Teďka se pojedem pát na garáž, zajedu si pro něco dobrého na benzínku. A jdu pokračovat v tom, co všechny strašně baví, a to je kancelářská práce. Takže hurá do toho, ať je hotovo. Tomša. Co je? Fabku nenatačím, natačím tebe. Taky máš tak na pondělí? Dneska je prostě špatný den. Co je strašně pozitivní, je to, že bych ti chtěl strašně moc poděkovat, protože každý weekly vlog byl v trendech, což je pro mě úplně úlet, protože jsem myslel, že weekly vlogy budem točit jen tak prostě for fun. A chodí mi miliony zpráv, jak na Instagramu, tak normálně i SMSky mi píšou kámoši, že ten weekly vlog je úplně super. Takže v tom určitě budeme pokračovat, budeme natáčet dál a dál. A já si strašně vážím toho, že tebe i vás všechny to baví. Já budu se snažit toho točit co nejvíc, klidně, kdyby ti něco v tom chybělo, nebo ti něco napadlo, tak klidně mi to napiš do komentářů, přidám to, upravím to, nějak to udělám, tak, aby jsme byli všichni spokojení, takže jedeme si teďka pát na garáž, doufáme, že tam se neděje nic špatného při pondělku. Ach jo, po cestě sem, jsem měl další telefon, jako ne to pozitivní, volá mi prostě jeden klient, samozřejmě začíná Vánoce, takže prostě se to začíná fakt hrotit, všichni to budou hrotit. Já už jsem je naučil, že mi to mají hrotit jako dopředu. A teď mi volal jeden klient a naložil mi, že chce dělat večírek, s tím jsem vůbec nepočítal. Další, do toho hromady věcí na billboardy a polepy a takové věci. Jako na jednu stranu jsem šťastný, že ta práce je, to je prostě boží, ale na druhou stranu já mám problém, že já nevím říkat ne. Na příští rok bych to chtěl asi změnit. Protože mě to štve, že toho mám fakt tolik a reálně já ani nemám čas, když nejdu natačit video, tak já nemám čas se ani tím autem povozit, takže to je takový dojeb, no. A to bych chtěl na příští rok změnit. Ale jako buďme rádi za to, že je práce. Oj, spadl mi zase objektiv klasicky. Buďme rádi za to, že je práce, to je jako o tom žádná, jenom
jsem si toho nemusel naložit tolik, no. Dobře mi tak, za to si každý může sám. Takže teďka co? Je třeba se z toho neposrat a bojovat. A? Han tu není. A víš co? Já nemám klíče od garáže. Tak budu zkusit zavolat. Hlavně, že tam je 36 a má otevřený kufr. Ano? Hane, kde jsi? Co asi, v Rožnově jsem byl. Aha, a kdy tu budeš? Za 2 minutky. Za 2 minuty? Tak já ti to stopuju, je 24. Dobře. Tak jo. A ty jedeš na benzínku ještě? Teď jsem byl na benzínce, musel se natankovat, bo mi tak trošku došel benzín a nedal jsem na nový pary. Hane, co jsem ti říkal na to ježdění na rezervu? No jo, co chceš na benzínce, si klidně otočím ještě rychle. No, ty víš, co chci. Tak jo, tak pa. Tak zatím. Jinak Han má takovou oblibu a furt mi nevysvětlí, proč to dělá, ale on prostě není takový, že by si natankoval plnou nádrž a jezdil prostě na to třeba 2 týdny, 3. On prostě tankuje po kouskách a on se vyžívá v tom, že mu svítí rezerva a vždycky sednu k němu do auta a ta ručička udělá. A já ne, to nemůžeš nikam dojet prostě. Ne, to je v klidu, tam je ještě dojezd, to nepotřebuji dotankovávat. No a teď mi volal a dojížděl na benzíku na výpary, takže... Každý má nějaký sport. Han má prostě sport jezdit na výpary. I to je sport, dejme tomu. Možná by to mohla být olympijská disciplína nějaká. Nazdar. Hi. My tady s vámi diskutujeme, tady já tak diskutuju sám, ale myslím si, že budeme diskutovat všichni. Proč jezdíš na rezervu jenom? Já jsem říkal, že to je tvůj sport, nebo jako... No, ne, já zkouším jakože, jak daleko dokážeš jít na rezervu. A kolik? Tentokrát jsem to nepočítal. Ná, takže ty jsi dojížděl na poslední zbytky výparu v nádrži, jo? No... A nebylo by třeba lepší, když už teda chceš dělat tenhle sport, tak mít třeba v kufru jako kanistr? Ne, to není ono. Tam není ten adrenalin toho, že ti to prostě chcípne. Horší by bylo, kdybych neměl baterku v mobilu a neměl bych komu zavolat. To bylo ještě horší. A baví tě tenhle sport? Jakdy. A přihlášuješ se s tím na olympiádu? Ne. Proč? Ani se tím radši nebudu chlubit. Ty jsi dotlačil? Ty jsi fakt dotlačil auto na benzínku? Řekni to. Neřeknu nic. Dotlačil? Když to vypneš, tak ti řeknu zbytek. Ty jsi tlačil na benzínku? A nebo tě někdo vezl? Ne. Tak jsi šel zpět lahvy. To byla jedna z variant. Ale napadla mě ještě jedna. Začalo mi to chcípat směrem do kopce na pinduli. No. Směrem jakoby na fren. Takže tak v půlce kopce už jsem ubíral radši plyn, ať mi to nechcípne. No. Dojel jsem na horizont. No. A potom mi to chcíplo. No. Teď se roztlačil a jel si na setrvačnost. Jo. Kamo, ale počkej. Teďka ti něco řeknu. Můj taťka, tak oni tak, když byli mladí, tak tak dělali závody, kdo dál dojede z pindule na setrvačnost, kamo. Husté. A kam jsi dojel? Na tu benzínku v pohodě, ne? No, právě v pohodě ne. Já jsem zůstal ve čtvrtce kopce na tu benzínku. Jo, jo, jo. Počíš na 3 vatku a zůstaneš prostě v kopci. Ještě mi tam bylo auto do protivky. Jo, jo, chápu. Brzdit, chápu. Brzdit a hnedka za autem jsem musel rychle šprulat, mi to... A teď si tipni, kam jsem dojel na setrvačnost. Já, když jsem z pindule jel, tak kam až jsem dojel. Jel jsem směrem jakoby Molka a Kopřivnice. Tak když si vezmeš, já mám ještě v prdeli zadní brzdy, takže mi trošku přibrzdil, abych tak daleko nedojel. Ale začalo mi to, jak máš ten kopec už ve frenu, no, ten mírný kopeček, no. A potom tak dolů, no. To hlavní velké, tak tam jsem měl 30, ale potom bys zase chytil setrvačnost. A podle mě bys dojel až za kruhač. Za kruhač? Podle mě až za kruhač, protože tam už je taky mírný kopeček. Kam a víš, kam jsem až dojel? Ne, takže ještě dál, no, bez tak. Víš, kam jsem dojel? No. Za Molku a jak jsou ty esička, tak pak je takový ten zhub, tam ten most. No. Tak na tom mostě jsem se zastavil. Husté. Kámo, RAV4, Toyotou, jsem to nechal jet, ale ne, musí ti všecko vyjít, nesmíš přibržďovat, nesmí ti žádné auto vyjet nikde a jedeš fakt úplně brutálně pomalu, ale dojel jsem tam s kamošem. Puste. Můžem to možná i vyzkoušet. No s mojím autem ne, mě to furt přibržďuje, nechce se mi to řešit, bude to vergu. Ale přihlásím se do sportu s Hanem, budu jezdit taky na rezervu. Takže scháníš nějaké plecháče, jo? Ale auto jsem se hnal, řekl jsem ti. Jaké? Transita starého, ale... Jo, jako takhle. Aha. Ahoj. Ahoj. Kdybyste někdo věděli o plechačích, tak Peťa schání plechače. Tady ten Peťa, náš Peťa. To je originální Peťa. Jiný Peťa není. Peťa jenom jeden. Už mě kameruješ furt. Tak, já ti chci mít ve Vikli vlogu. Jo, jo. A ty jsi mi neposlal tu fotku, jak jsi vyhrál. Poslal. Kde? Já vím. No, neposlal. A s Katrem, určitě. Neposlal. No, nic. Tak já jdu. Tak jo. Tak papá, Peťo. Ahoj, ahoj. Jestli byl někdy na p***,
Den, tak je to právě tenhle. Já jsem upřímně na to všim úplně rezignoval už dneska. Na všecko seru, je teda už večer stejně. Včera jsem vyzvedával ve výrobě i naše zapalovače. A jdu je teďka nafotit, chci si to nasvítit tady tím ledkovým světlem. Mám je tři, tak uvidím, jak si pohraju trošku s barvama. A fotím to tady na motoru na 13. Teď si to nějak šikovně nasvítím, budem to vyfotit, budem to upravit a budem to nahodit na e-shop. Říká jsem něco o tom, že jeden fakt napíšu, že? Teď mi spadlo to světlo a nejde zapnout. Dár? Že? Bez tak. Bez tak celou dobu nic nedělal. Fakt? U jídla. Hej kapře, ty vůbec nestřiháš výkly vlogy. Kapr sere na výkly vlogy. To je v prdeli. Kolik máš se stříhaných? 50 minut teď jsme u Hyundai. Už jsi u Hyundai? My tam totiž jsme jezdili, však se pojí na výkly vlog, to je trojka, čtvrka. Tak tam jsme jezdili s kaprovým Hyundaiem. Kapře, ale neflaky, to my chceme výkly vlogy. Ale až to ve středu nevíde, tak za to může kapr jeho prváčík. Když to nevyšlo minule ve středu, tak přesně za to mohl kapr. To je pravda. Je kapře! Však kdo dělá ty exporty? Ty to moc dobře víš. Jinak udělali jsme tady trošku změnu na kanclu. Tady jsme tenhle regál jsme vzali a dali jsme ho sem. Tady si dal kapr Jiřinku Bohdalovou. To bude, to čte. Když se mu rendruje, tak on to čte, má to ještě zabalené, takže to ještě nečte. Já to už kudu, když mi nejde rendrovat. Takže jsme přesunuli tenhle regál sem, já jsem se posunul víc tam a tady budeme objednávat červený gauč. Červený? Aha. Tak proč jsem mi dneska celý den říkal černý, ale dal černé gauče? Víš, proč tady chci červený? Jo, to vím, ale tenhle je nula, nula. Ne, to je sranda, nebudem tady červený gauč, jak by to vypadalo. Ještě červené světilka, ne? Červené neonky a červený neon love. Světlo už je objednaný, takže... Fakt? Jo, tak bude normální panel přes to celé, 120 cm na 30 a můžeš mít barvy RGBčko. Nice! Tady budem to. Disco. Chceme totiž rozšířit furt bokem i mimo YouTube a na další stránky. Aha! A budeš to stříhat ty? Větší dobře, větší odcházím, tady to nemohu roveň. No takže jsme trošku poměnili kancel, protože na našem kancel houseu je nový člen. Na našem kancel houseu nově má kancel i... Randolph! Zdar! Seba. Hej, co děláš? Kamo. Snažíme se domýkat barvu a asi jsme to trochu posrali. Jak to? Je se k tomu žitka, kamo, to prostě nejde. Takže my teď tu namícháme barvu, nařeninou teda strašně moc, trochu cakneme do toho a budeme používat tohle a tohle. Vy tady po sobě cákáte, jo? Já bych to tak úplně nenazýval, ale... A co tu teda děláte, když tu necákáte? Snažíme se to vymalovat, protože já nejsem malíř. Já nevím, kamo, vím si, že se to studuje 3 roky. 3 roky studuješ na malíře. A my to musíme zvládnout za 10 minut, chápeš? To vypadá, kdyby si vařil kamo guláš. No. Ze sáčku, ale. Taky gajovský guláš. No, každopádně, co tady budeš mít, Randolfe? Já jsem říkal, že tady chystáš nový kancel. Šmajchl cimru. Šmajchl... Počkej, to jsi mi neřek. My tady nebudeme poslouchat žádné rány o zeď. Ty nemusíš vědět všechno. Já takže budem v kanclu a bude to. Ne, řešili jsme. A pak ticho. Já bych vysvětlal na tlesknutí. Takže jak uvidíš, že se tady jako bliká, tak tu nechoď prostě. No nic, kam se tady bude? Máš tady pěkně gauček, vidím už. Stoly. Není kožený, ale... Není kožený? Není kožený, a to nemají, to si dokupí. Ty jsi chtěl kožaka? No jasná. Jo? Budeme tady točit videa. Aha, víš, co jsem teďka byl vedle? Říkám, hej, upravujem kancel, dali jsme regál trošku vedle a budeme tady kupat červený koberec a Tomša. Jo, jo, my chceme rozšířit platformu, ať nejsme jenom na YouTube. Chci streamovat tak od 4 do 11 na Twitchi a pak se přepínám na tu druhou platformu a furt budu streamovat. Já jsem slyšel, že tam budeš lítat helikoptérou. Klidně budu dělat helikoptéru, jo, já ti ukážu. Já vlastně ty to dáš na YouTube, ty nemůžeš, já pak budu moc.
Každopádně Randolph rozjíždí streamování na Twitchi, k tomu si koupili tuhle krásnou kitku. Co mu Nelča řekl, že si má koupit kitku? Musel jsem, ale už chci říct, že už to jako vypadá i použitelně ta barva, takže možná si to neudělali. Jo? No každopádně, jestli chceš, tak můžeš Randolfa sledovat na Twitchi. Jak jestli chceš? Kamo, ne každého zajímáš. To je jedno, ale musí. Co to máš tam uchu? Tak kam aj si. Jsem koupil diamanty. Jo. Dá se mi povědět, ale jsem vám problém. Každopádně, jestli chceš, tak tady je Randolph Twitch. Můžeš ho sledovat, protože tam bude docela často streamovat. A budeme i víc fungovat spolu, protože je asi o 2 zdi dál ode mě. Takže budeme streamovat spolu, natáčet spolu. A máme společný záchod. Máme společný záchod. Já se bojím, co se tady všechno bude dít, hej. To, to bude hodně špatné. Každopádně vidím, že jsi se objednal obrovitánský stůl, jo, takže máš asi v plánu jako velký setup. Jo, a zjistili jsme, že je úzký. Jo, protože budeš blízko monitoru. Ty máte širší 20 cm, takže já budu muset objednat ještě jeden. Oj! No jo, tady je vidět, kde jsou peníze. No jasně, na už mi se budou prýt zase. Říkaj, že to jsou z eBay za $4. Kámo, jsi normální. To bych si do ucha nedal. 5,5. No takže ty tady teďka chystáš, takže v dalším weekly vlogu už uvidíme, že to tady máš všechno ready? Nebo to ještě ne? Jo, to už by mohlo být víceméně ready, no. Jo? Jo, chtěl bych teda. Styl. Chtěl bych. Uvidíme, kdy domýšlám tu barvu. Nevím, spíš jde o to, že já fakt nevím kam. Jak to má být? Má to být tak nebo víc? Má to být hustší? Ty jsi s Bohem jiná, kam. Tu tam malujeme černo. Já nevím, já bych... Jinak Randolfe, mohl bys říct, kdo je tohle, protože... To je Michal. Čau, Michale. Čau. Ale teď řekni to podstatné. To je ten týpek, co se stará o memky. To je jeho nápad a on to všechno dělá. Takže Randolfovi memes, pokud si taky neviděl, tak dávej support here. Já musím říct, že má strašnou radost toho, když se mi něco posere, takže tam najdeš fakt jako věci, které my se serou a on si z toho dělá prdel. Jako třeba... Tady toto. Měl těžkou nohu, proto mu to žere. Takže sleduj to tam, protože tam je to fakt sranda. A ještě tam chci dělat nějaké soutěže o hadry, takže... Randolph, nemluv o mých, hej. Kamo, já bych tam přidal ještě. Hej, já bych tam na trochu soli. A co ta jížka, ne? To zahušťuje. No, chleba tam dáme. Bohumínsky, kamo. Ach jo. Tak jo, já jdu zpátky zase do kanclu. Jdeš pracovat. Kapr. Hey, kapře, co tam děláš? Stříháš weekly vlog? Už jo. Pořád stříhám. Vrát to zpátky a ukáž ještě jednou. Jelej. Ne, tady mám Hyundai, co je? Hej, však tam dáme to, odkaz na Instagram. Tak to nevím, promo. Jelej, ukáží. Komentovali jsme tady obrazy, je... Hlavně obrazy to dělá. Hlavně obrazy, přesně. Ona dělá, ona kreslí obrazy a kreslí a tady ty fluorescentní obrazy, které svítí ve tmě. Jo. Nechci si přestat znervozňovat tady kluky? No, on nás volal, kam my jsme malovali, on nás volal, pojďte se podívat kam. Zas nerobíme. Kamu, já bych chtěl, ale mě tady odlákala prostě. To bylo jak zapojní. Kapře. No? Vypadá to jako weekly vlog, ne? Vypadá to staré jako weekly vlog tohle? No ale, to no, je Instagram na celý den, kamu. Ještě to stříhám. Teď jsem to chtěl. No zapomeň, kamo, jestli to tam nedáš, jestli to tam nedáš, tak uvidíš to točo, kamo. Ale on tam nedá nic tohle, co teď řekl. Třeba se to ztratí stejně jako ty moje zapisky. Já si je uložím, v pohodě. Já si to stejně všechno zavadnu. Uvidíme tady totální chaos. Všechny folie jsme přesunuli sem, skříň jsme přesunuli sem, plotr jsme přesunuli sem. Tady máme místo. A trošku to tady děláme jinak, než to byl. Takže tak. A objednáváme nové světlo. To si všechno ukážem. Co je, Renďo? Kuřit? Jo. Ty kuříš? Kuřím. Čekuješ to mítě, to dobrá, co? Styl. Chtěl bys? Pěkná. Můžeš tam podívat? Můžeš se tam podívat. Musíme popravit ještě tady nějaké věci. Tady to schne. Jo, tady to schne. To kdo tam přijel s takým motorem? Nejede mi. Co jdem dělat, Rendo? Čekovat tvoje video, kde jsem tam, to je jedno. A, dívej. To byla hezkou zaskutu. Jsem to neviděl, počkej.
Proč jsme začali tu skvěle? Protože to bylo nějaké velké to? To bylo nějaké velké to parkoviště. No, víc ti ukazovat nebudem, protože v popisu tohohle weekly vlogu najdeš odkaz na tohle video. Jedna hodina ráno, jedu domů pěšky, ať trošku vyvětrám hlavu. Sice jdu jen kousek, ale i tak. Jdu si dát ještě vanu, protože to je jediné místo, kde vypnu a uklidním se. Dneska jsem stihl tak 60% věcí, co jsem chtěl, takže to musím dodělat ještě zítra. A do toho mám další věci, no. Začínám se trošku bát, že tenhle týden bude fakt hardcore. Do toho se nám zdržou nějaké videa a tak, takže to není sranda. Není to vždycky úplně ideální, ale v životě to není vždycky ideální. Zde nás čeká příprava grafik, vylepí na takové auta, stavíme se za Hanem, doděláme resty z dneška, musím ještě Gryovi dodělat ten buklet, který jsem nestihl celý, protože se mi smazal nějaké data. Teď už si dám teda vanu a půjdu spát. Takže vidíme se zítra. Ahoj. Ahoj, Míšičko. Ahoj. Ahoj, no jo. No jo. Na příšku tak. No jo. Ahoj, vítám tě u dalšího dne, kterým je úterý. Dneska už je nálada trošičku lepší. Je už podle mě půl druhé, něco takového. Nemohl jsem ti točit o tu půlku dne, protože jsem byl na schůzce s vedením, jakoby s jedním klientem. A řešili jsme plánování do konce roku, vánoční večírek, rozřídíme pro ně nějaké jakoby weby a tady ty věci. Teď to jsme řešili, teďka jsem dojel do Frenu zpátky. Jdu na náš council house, budu se pár, jak to tady vypadá. Pak se pojedem klasicky pár na garáž, no potom musím ještě do flitku. Takže máme dneska nabitý den, ale dneska se těším, takže to bude super. Vždycky uvažuji, že mi to točím parátko a nechám to zvonit celou dobu. Plán na councilu teďka, dokončíme video z Olomouce, pojedem fotit náhledovku na video s Winterpekáčem, budu dodělávat Greovi konečně to album, už nám tam chybí jenom pár posledních věcí. Potom budu dělat zadání pro klienta o nějaké letáky, informační věci. Já funguji v Trello, to je takový systém, do kterého si prostě píšeš takhle pořádcích úkoly. Takže tu mám jako zadání, co všechno musím dělat. Mám tady na dnešek napsanou Prahu, Prakar Festival, že musím jakoby udělat k tomu věci. Udělat nějaké fotky ještě k nové kolekci, nachystat vám tapety na e-shopy, to je co se týká fotbokem. Potom dělám nějakou grafiku pro Monster teďka, do Rimu chystám věci, plus máme v pátek schůzku ohledně kolekce a věcí. Jeden promoter, co nám zabukoval několik koncertů, tak má zdravotní potíže, takže to teďka všechno přebírají kluby, takže v tom je obrovský chaos, volám, řeším to, protože první koncert je už tuhle sobotu vlastně. Včera jsem vlastně fotil ty tapíky, dodělávali jsme je, chystali jsme je na e-shop, dneska je na čas počítat, nahazujeme je. Potom musím řešit děláme teďka dva velké projekty, dva velké weby. Jeden je obrovský, s obrovským redakčním systémem, to je jakoby dost komplikované. To dělám s kamošem, vlastně s Honzou Demikem. Druhý chystáme e-shop pro jednoho klienta, vymýšlíme mu grafiku, systém celý, celou kolekci navrhujeme, celou kolekci vyrábíme, distribuci té kolekce, reklamace, všechny tady ty vlastně celý servis kompletně. Tady toho bude hodně. Teďka přijde katarzi pro věci ještě. No a pak tam prostě nějaké další úkoly, které musím dneska ještě stihnout, doufám. A večer bychom chtěli jít všichni na pizzu, protože tady je taková ta pizzerka, kterou jsme si ukazovali v minulém weekly vlogu, tak do ní chceme jít všichni teďka na pizzu. Tak, rychlý update. Máme dodělaný cover, máme dodělané nějaké věci, co hořely. Teďka letíme vyzvednout Greovy věci, protože si teda dropujem další drop. Takže jdem teďka za holkama, vyzvedneme to. A večer máme jít na tu pizzu, tak doufám, že to všechno stihnem. Ještě musím vyfotit tu náhledovku. Pak v noci půjdu zase dělat věci. Protože pokud víš a sleduješ weekly vlogy, tak víš, že se mi nelíbí v noci. Takže v noci půjdu dělat ty věci pro klienty.
takže jedem. Tak já jsem zpátky na baráku, dovedl jsem věci. A... Aha, a já už to mám na vás. Co ty vás chceš? Makáme, vole, vidíš? No to jo, ty určitě. Styl, už to tu ustavuješ. Styl, už je to vymalované, už je to bílé. Aha, a ten bobek teda půjde tam? Nevím, ještě možná. On nevíde na délku? A ten stůl bych tak nechal, to nemůže mít tak velké, ne? Ne, tam bude jeden, ten druhý je tvůj garáž. Tak ten dáme do toho kanclu, k tomu gauči. Ale stále na monitorsu. Oj, to je doktor Octopus. A ještě nemám monitor. To je dobré. Počkej, a co ti to pomůže? No, nemusí mít ten monitor postavený tu a může si klávesnice dát až tu. Tudíž to, že si objednal jakoby kratší stůl... Já to nechápu, jak to funguje. To jako nepomůže moc. Pomůže? Jak to, že nedělám? Však máš monitor až tady, ne? Tady. Jo, takhle! Máš ho tady. No máš, dobře. Tady, místa, tady je vidět, kde jsou peníze, no. Jo, jo, tady se trpaslíci kupujou. Ne, on tu byl, ale to... Stojany, ten tě bude strašit v noci. Dostane jméno a bude tady se mnou bydlet. Walter, to je jasný Walter, kam? To je Walter. A tu délku ti ještě seberem, to jsme říkali. Jo, to si jo. Dáme ti tu větší. Styl, takže já od dneška felím tady. Ej, Rando, mám žízeň, dej mi pití, prosím. Pozvěj, ustupuje výrazové. Žízeň mám! Ustupuje výrazové? Nemám žízeň! Jo, však když... Já nechci vodu. Vodu si nechci. Já bych chtěl, prosím tě, mojito nealkoholické. Mojito nealkoholické. Tři kostky ledu. Já ti zaběhnu, řekni. Ale šup, šup. No a co ještě? Sprintem. Ještě. Mojito tři kostky nealkoholické. Kámo, mojito se nealkoholické nedělají. Dělají. Kámo, to je stejná blbost. Dva lístky té zelené věci do toho a brčko papírové, ať je recyklovatelné. Znáš takové to přirovnání, jak kdyby si vzal na Nux s obalem? Kamo? No by měl BMW, co má 4 halce. Tak, to nejde taky věci. Mojito bez alkoholu. Co tu ještě děláš? Co ty děláš, nemáš robotu? Běž. Už máš udělané kavry? Kavru už mám hotový. Musím poslat screen, vidíš to? To mi připomíná. Takže já vstavím. No to, hej kapr, víš co? To jsme měli vyfotit a pojď se, jak je venku. Kde jsi byl celou dobu? Já? Čekali, já jsem byl pro věci, pro greje, kamo. Určitě. Hej, vypadáš strašně nabuchaně, takhle. Kamo, jasně. Stejl, takže... Kde jsi těl svoji práci, Lukáš? Pohodička. Vědím, že frému ležíš. Jo, jo. Co to mohli to? Jsi těšil, až budeš živit YouTube, byl jsem stejně jako Lukáš. Jo? Tak to hodně štěstí, kamo. Můžu ukázat ty zprávy, co mi psal Rendo včera večer. Kamo, no já ti to vůbec nezavidím, já tě obdivuju, že to zvládáš. No a to jsem se nebavil o YouTube, kamo. To jsem se bavil o tvém životním stylu. Kamo, mám natočit, kolik vydělává YouTube? No tvůj ne, ukaž moje videa, kolik vydělává. 76 tisíc za video, tak si uvalený. Jinak taková maličkost, tady, místo nákupního košíku, jsme dali na e-shopu složenou 36, dal jsem jí BBS a kola, otevřel jsem jí kufr, dáš si cokoliv do košíku, třeba do skladněný Kilo Tires, bum, přijde do košíku, máš to tam, takže nakladáš do kufru do 36 a pak naložíš, odjíždíš. Řekl jsem si, že by se mohli prostě jen tak zajít všichni na pizzu, takže si dávám teďka chill na chvilku a jedem všichni na pizzu. Jede nás nakonec 9 nebo 10, takže nás jde dost. Jdem prostě pokecát a pak sedneme ještě v kácnu. I klasicky podle mě se tam úplně zajebem. Jsme opět na místě Čínu, tam kde jsme byli v minulém vlogu, nebo kolik byl tam? Minulém. Ale máme pruser. Rendo? Nemají kofolu. Ale ještě že mám svůj. Já to bylo dobře. Co tam pomluváte? A tak budete si ještě dodávat moči potom? Jo. Určitě. Mowgli zdar? Ahoj. Už si krmíš bříško? Plním si bříško. Já ti začnu ty mikiny tisknout asi tady, ať to máš také vyboulené ten nápis na tom. Ne, já nechci mikiny rozhodnit. Takže mám svoje. Papej, papej. Lásko. Zůstali jsme tady sami. My jsme tady zůstali sami. Protože kuřácký koutek. Banda kuřáků. Takže.
klasicky se to tady zvrhlo, co jsem říkal samozřejmě. Co je? No, prostě se to klasicky zvrhlo, takže jedno auto, druhé auto, třetí auto, čtvrté auto, páté auto, šesté auto, sedmé auto. A tak no, nevadí. Tak kolem barelu to nepotřebuje za dva. Jak jsem parkoval. Dobře, to jsem všel ty videa, už jak zvuka. Ale já tam zevnitř aj natočen. Jo, jo, jo. Hej, tak Maugli se mi směje, jo? Čau. Čau. Dneska je celkem pro... Čau, vítám tě u nového videa. Čau, vítám tě u nového videa. A pak to přijde. Kdybyste chtěli, můžete se pát na Mauglio vlog, který brzo vyjde, jenom najdu tady ten záběr. Casting dál, mám hrát Tak jo, je neděle. To nic, teď tam tady říkal, že je zima, ale že to říkal. Oh, vítám tě u nového videa. Čau, vítám tě u nového videa. Ahoj, vítám tě u dalšího dílu Neváhej a toč. Vítám tě u dalšího dílu Garage Tour. Tentokrát to budu vadit já. My se tady díváme teďka na videjka ještě. Víš spát? Ty mohle, já tady čekám mi dlouho. Ty mohle, 2:13 ráno. Já jsem teďka došel domů a mám tady Spider-Man. Já jsem došel domů, byli tu kluci, pak odjeli, pak jsem nestíhat práci, protože dojel ještě jeden klučina, co s ním řešíme jako z tří videí, nový ještě třetí. Jsem s ním teďka seděl, kecali jsme, jak bychom co mohli dělat, jak co stříháme a tak. Teďka odjel, takže jsem došel domů, jdu se vyspat, ráno 7:30 stavačka a zítra nás čeká napojení nového internetu asi, kvůli Randolfovým streamu primárně, nebo primárně taky, a kvůli tomu můžeme uploadovat rychleji věci. A potom pojedem do Ostravy na obhlídky fabriku, potom pojedem do Key pro Gauč a budem dělat na kanclu. Musíme vydat weekly vlog a čeká nás toho zítra hodně. A zítra musím dokončit hlavně 4 polepy aut a to primárně výstup podle mě nestihnu, protože ve čtvrtek to musí jít do tisku a jdem spát, nebo respektive jdu si dát ještě asi sprchu vanu nebo něco a jdem spát, protože už je zase hodně hodin. Takže dobrou. My jsme jeli pro Gauč do kanclu. A teďka jsme tady v, nevím co to je, Baumax. Jo. A mají tady tohle. A to nejlepší? Mají tady tohle. Neunesu to. Co to mají dál? Tak to je styl. Hej, tak to je styl. Tam je co? To je jako kočka smradlava. Hej, tak to. Hej, ten by se hodil kaprovi. To je blesk McQueen na růžové trati. A ten Super Mario je dobrý. Hej, ten Blesk McQueen je dobrý, ale a to bude stát po paletu, že ten koverec. Litr. To bych čekal horší. No. Ne, já vám kecám celou dobu. My jsme tady přišli, protože Han vybírá dětskou postelku. Jo? Jak ho koupíme ten? Uložit SR-ko. No, k doživotnímu spánku. Tak, my jsme s Hanem, chcete vidět Hana na hotel? Ne. Já to nebudu točit, hej, ty jsi zhubl, fest. No. Ale fest, jak to? Ty už nemáš pupík, jak já. My jsme s Hanem byli v Ostravě pro Gauč do kanclu, ten jsme dovezli, kluci ho teďka skladaj, my jsme jeli na garáž a jdeme fotit, kde je už merch, protože ho jdem dropovat, pak jdeme na
na kancel, nachystáme fotky, dáme toto, ostatní přijedou ještě. Jo, to telka, to musíme vzít taky, to vemem. Přijedou ostatní, Dory přijede dneska večer a já musím dodělat ještě ty věci, které mi úplně hoří. Klasicky totální zájeb dneska prostě. Došli na Montany, na Winter Pekáče. Takže tak, takže my to jdeme teďka rychle vyfotit, zeditovat, nahodit a jedeme dál. Není čas, ztráte čas. No tak, včera byla sranda, tak dneska máme opět a zase úplně čudaný. Prostě zasekal jsem mi všecko o hodinu, teďka už je to zasekané třeba o 3 hodiny. A já tady sedím na garáži, nahrávám video, které se zajebalo. Chtěli jsme vydat kompakt, ne weekly vlog. Tak. Co je? Ale... Sedl, pustím tě. Hoří. Hořím. Hoří. Dory zná, že hořím. Hej, přišel jsem a Lukáš tu sedí tak. A tady ty tři tak stojí tři kolem mě. Když tady hoří. No, prostě se to dneska zase celo podjebalo a... Přijel Dory. Tak chlebičky. Prostě a jednoduše do p***e je skutečný den. To točíš tady na to? Aha, husté, že? Já tam točím klip. Uh-huh. Ty můžeš přibližovat. Takže tady teďka sedíme na garáži, protože tady je rychlejší internet. A nahráváme weekly vlog a vyjde později, než jsem chtěl. Ale aspoň ten weekly vlog vydám, protože nechci nevydat nic. Výklep vlog. Máme na kanclu gauč nově už, hotový. Pokládali ho tady kluci, protože jsme zvedli nahrávat weekly vlog. A opět a zase řešíme. Hej kapře. Ale teď to je kokil. Jo, určitě. Teď jsem mu dal follow. Ty nějak si spohlí na Randall Pop Club, že tam jebl. No jasné. Nejebnu. Skoro jsem ho rekl maximum. To vyřešíme. No máš, no. Nebo ne? Nebo jo? Kapře, ty máš dneska málo plus 7? Ajaj. Cácho. Kamu ten můj to je? Nevíš, kam koukat díku, vole. Tady ten vypadá jak já. Kropěj za hranu, typka. Bole, to vymalovala. Klasickým doktora. Doktor, taxi. No, kluci se tu baví vole o k***ch a já tady mezi tím dělám plagát. No nic. Je to úplně jasný, že tady co uvidím, budeš furt čumět na kondy. Ale já jsem si říkal, že tam furt zafluta ta kamera. Dobře, tak co jdem spát? Počkej, dopíšu si SMS-ku. Nepiš ťapkám. Jdem spát. A zítra nás čeká další den plný zábavy. No. Hlavně nás napadla úplná ujebanost. Protože tady mistr si schovával nějaký track v šuplíku a ukázal ho, je to úplný banger. Takže k němu budeme točit nejspíš klip spolu. A jestli to sestříháme. Kámo, sami to sestříháme, sami tam dáme ty věci. A natočíme to na tohle 8. A natočíme to do weekly vlogu, že jsme to dělali sami ten klip. A ukážeme, že se to dal zajebat, když jsme úplně neandertálci ve stříhání videí. No. Jako já jsem si stříhal videjka, takže já si myslím, že trochu to zvládnu. To zní jako deal. Kapr, budeš čumět, vole. Co tady se stříháme za mordu? No, tak to vypadá, že jsme kámoši vždycky na videu. Že jo, bude chudný s zajebem. A tady za kamerou. K***o, ticho buď. Ty p***a. Jsem začal cvičit jenom kvůli tomu, abych mohl jednou rozsekat. Tady jsou hrát. Protože kdybych našel to video, jak jsem ti totálně nakopal prdel, kam. Škoda, kdo to točil? Nelča to má. Nelča to má? Že jsem mohli dát náš fight. Dej. Ale tu správnou část, tu kde jsi tohle. Jo, těch 10 vteřin z těch 2 minut, jo, kde tě vole valím jak no, parní válec. Třeba těch 10 vteřin. Tak jo, dáme to tady. Já si myslím, že jestli to Nelča má, tak to tady teď vkládáme a jestli ne, tak jsme to nevložili. No já myslím, že tohle to obsahuje, aby kapr šel za Nelčou, že Nelča to našla, nějak si to poslali, to tam asi nebude. To zvládnem. Je to moje. Ah, ty b***. Lukáš. Ambar. Nedaj tam. Armbar! Jdem spát. Co jsi říkal? Čau lidi. Máme tady další ráno. Ne? Hm? Tak jsi mi to teďka říkal. Máme tady další ráno.
A dnes nás čeká. Musím dodělat něco pro klienta, pak povezu věci do tiskárny Grejovi. Teďka budu vozit tobě. Fakt? Hm? No. Měj bře, to mimochodem jde řešit všechno. A čím jsi to tady vůbec dojel? Oh. M2. M2, jo? Mhm. Ona startuješ mi to, prosím tě? Jo, jo. Musím ale počítat hlavu k výfuku. No určitě. Ne, co to je diesel? 45. Počkej, fakt je to benzín? Ne, je to 45D. Jo, Dčko, aha. X-drive. 4 kola, takže X-drive. Ale vyfotil jsem to před barákem ze spodu na široké a vypadá to jako M2. Na Instagramu. Fakt? No tak jak on tam nalepil to lipo. A nevypadá to jako 4, co mi tam balí. Je to taky bobínek. Říkal mi typek, hlavně to neulivilo chlupka. Nebo... Jo? A co říkáš na Fabii, to je dobré auto, ne? To je super. To je, co? To je teď firemní? Tak nějak. To je kaprové. Dobrý. To je styl? Na ryby akorát. To je styl? Co, jdem se pát dovnitř? To se bude zbavovat tam vše. Bude, no. Bys to chtěl? No. To je kámo párník moc. Já vím, za kolik to koupil, takže... Právě nám dorazil nový balíček z Race Shopu. Máme tady nějaké OMP věci. Ale nejsou to jen tak nějaké, hej, to je sadra, kamo. Doufám, že to je volant, ať je to volant, kamo. To je sadra. Ne, to je volant. Ne? Ty budeš mořský panák. Kamo, 100%. Když mořské pany mají ploutev, tak ty si dáš tohle a tak to vleze vyposkakovat. 100% je to volant. Hej, já si spíš myslím, že to je filtr. Ne, to je volant. Vzduchový filtr to je, to má zakřivení. OMPčko nedělá vzduchové filtry, dělají volanty hlavně. Já vím, no, ale tak. Každopádně Race Shop má nově velký sortiment OMPčka. Budeš se divit, co tam je. Jdem to rozbalit? Tam, jo, tamhle je pro mě, to už vidím. Jak to víš? Vidím, black and yellow. To je fakt divný. Ty umíš anglicky? No, trochu. Jo, rozbij to. Rando, hoď helikoptéru, no. Dobré. Tam by se nevlez, bracho. Každopádně jsou to sice sedačky, ale nejsou to úplně normální sedačky. Protože jsou to kancelářské židle, chtěli jsme si objednat prostě stylové sedačky nebo stylové židle. Když máme tady nový gauč, tak jsme si objednali OMP, závodní sedačky do kanceláře. Aby jsme nemuseli sedět na tabu. Jo, jenom pro představu, vyměnili jsme to za tohle. Protože jsme měli dostatek židlí a seděli jsme na tomhle, takže asi tak, no. Prostě Randolfová velikost. Randolf začal hodně jíst a vyrostl ze sedačky. Randolf má pruse, Randolf nemá židli. Ale... Já jsem stejně jsme se bavili, že chci tu. Ne, neskoušej tady finty. Já si myslím, že jsme se přehledli, kam můžete děcka. Proto to by odpovídalo té růžové barvě. No každopádně, Rendo, měl by si přestat tolik žrát? Kámo, to je rozhodně děcka. To je děcka. Jaj. No nic. Rendo, co je? Nic, jsem smutný, zemřatý den. To se ti to rozjíždí, co? Fest, vole. Tak si sedneš na zem. První oficiální, vole, full-time streamer, který ještě nestreamoval. Který nemá ani židli. Hej, Rendo. Já ti tady fixou napíšu OMP, jestli chceš. Tak jo. Jo? Ale musí být žlutá, tak. Ne, já ti nechám tady tu. A víš, proč musí být žlutá? Proč? K mojemu novému. Jsi koupil Evo? Co ti je potom se? Hej, ty máš nové auto? Ne. Halení. Nemám. Ale to je žluté. Já jako vůbec ne. Tady máš židli, dej si... Kámo, tak stavíš palek, pojď to. A sedni se na tu krabici. Nevadí, no jo, my si tady smontujeme tuhle židli a sedneme si na ní. Ne, já mám gál, bracho. Život. Tak, máme polední pauzičku. Tomša navařil. Co je, Rendo? Jsi furt smocný z té židle, že? Nebreč. Tam ji máš, ty se na ní furt díváš, že? Jo. Já se rozhodnu. Papej. Vypadáš bídně. Ale ty jsi nějak přibral. No a nevadí. Já nabírám na objemu. Já jdu s Dorym do fajtu. A nejste váhovka stejná. My jsme výškovka skoro stejná. Obava zabrá všechny kusy. Dá
To ne, bradavku, dívej. Kapr má plně radost, že jsem došel, stal jsem se objektem šikany. Proč upijem, proč upijem? Počkej, dařu těstoviny. Fight! Dej mu! Dej mu, dělej! Počkej, když tady se směl, dej mu, dej mu! Počkej, já ty kričko to mám. Počkej, dáš ho na mě vyčet. Tak, dej mu, dej mu. Pojď, pojď, ty m***** já taky mu tahej zpátky. Čau. Dočí tak, to může taky. Co je, Dory? Já teď žeru první. Ani Veronika mi nepomohla, moje láska. Máme tady menší update Randolfového doupěte. Má tady takovou blikající klávesnici. Světelka, bravo, světelka. Blikající myš k tomu. A ještě noťas. Takže styl. Ona má, dívej, ona má vlastně nalý po bokách, chápeš. Mhm, vidím, vidím. To celé bliká, protože stejně. A nejde to zesynchronizovat asi, že? Tak to asi, to bys byl moc frak, kdybys to udělal. Tady máš ještě webku. Cool. Tady máš Elgato. Přesto vlastně streamujem. Není to úplně levná záležitost, co, Renďo? Není, jo, ty vole. Jako fakt jsem to nečekal, kamo. Jako reálně už teď jsem pře... Reálně tohle je víc než Winter Package, si myslím. No ne, tohle je víc než za to jsem pořídil svoji bábu, kam. Ne. Jo. Jo. No, jo. Jo. A to ono bylo ťuklé, ale že? Jo, to byl vrak. To byla totálka. No i tak jako, no tak jako 100% dostojí víc než Winter Package. No jasné. To je extrém, kamo. To má 3 grunda je. My jsme se teď bavili s někým a říkám, že radši bych vybavoval garáž nebo stavil auto, než kupovat tyhle věci, které de facto jako chápeš. Nevím, nevyužiješ. No ale zase mi psal Čepka, že OK, já jsem v tom za nějaký balík, ale on je za nějaký balík ve štěrku, který zalije betonem. No. Takže všichni jsme. Jo, jsem rád, že jsi mi sněl do pokupánku, fakt si hodně. Jo, jinak to je to žlutý auto, který říká Randol, že? Já mám rychle vypnout obrazovku. Smula, kámo, všichni už to ví teďka. Jsem to líknul. Ne, psala mi nějaká holčina, že má úplně stejnou tapetu. Kámo, to je moje. Včera se nám trošku nepovedlo focení komposta, protože jsem měl špatnou clonu nastavenou. Takže to jdeme vyfotit dneska ještě jednou. Jenom to vysuneme tady z garáže, mezi takovou hromadu štěrku a dáme tam znova shooting ještě na náhledovku. Přijel má Ugly a testuje tady naši sedačku. Pre není lepší jak v bagru. Jak to? Tam je taká fajná pružina. Jo? Tady pružíš to. Mu teďka pruží břicho, ale. Kolik jsi sedačka do bagru, jsi říkal? Tak 50. 50 tisíc? A už kolik jste tady? Čtverku. Mhm. Trefil zase? No, 4400 nebo 500, že? Ne, 700 nebo 800. Ale bez slevového kódu. Tady se slevovým kódem 4000 něco. Je to tvůj bager? To neumím. No? Ale já si vždycky zvednu bager tak a dám si ještě na hodně. Hej, ty vypadáš jak dítě boží. Jak teď na tebe dítě boží. Jak teď na tebe svítí to světlo, kamo. Čepkej mu. Takže se ti nelíbí, jo, moje sedačka? A jo, máš jít. OMP, to je styl. Jo, můžeš se jíst. Tak, můžeš tak se jíst. Jo. No, a teď co zničil? Kde máš pačky? No, tak.
To je prosím Mauglího práce, on se jeden svědět a mačka pačky. A pak se divíte, jo? Tady tomu. Ty jsi takový kulíšek, Maugli, že? To ti říkají ty tvoje holky, že jsi takový kulíšek. To mi neříkají holky. Ne? No, to mi nerozumí. Ahoj, zdravím tě u dalšího dne. Dneska máme pátek. Tenhle týden si myslím, že se toho nestalo až tolik závažného. Spíš jsme seděli na kanclu furt jenom. Dneska si ukážeme, jak to vypadá, když chystáš koncert Maidan akci. To, co už je za náma, tak je samozřejmě vytvoření grafik, propagace, sdílení, videopozvánky, chystání jakoby další seznamu prostě věcí, guest listy a tak. To všechno máme hotové. Dneska si ukážeme akorát, co nabalíme, jak to tam nachystáme a ukážu vám dneska trošičku za kulisí toho celého Maidanu. Takže let's go! Ještě než jedu na cestu, momentálně jdu po poli. Pojď startočím z baráku. Tak tenhle týden jsem moc netočil, protože upřímně se necítím moc fresh. Klasicky už na mě dopadá prostě taková ta vánoční schon. A je toho prostě strašně moc a letos mě to nějak prostě sundalo, takže nemám upřímně na nic náladu. Nechce se mi ani moc projíždět autem, ani nevím kdy vlastně. Sedím na kanclu vždycky do rána. Nevím, jsem z toho takový dojebaný trošku upřímně. Zamakáme a bude to dobré zase. Já si myslím, že v neděli bychom mohli dát ještě nějaké auto nebo něco, to vymyslíme. Uvidíme dneska, jak to dopadne. Je doufám, že bude hodně lidí. Já se na to si těším. Na to se fakt těším. Takže odkládám kameru, vyjíždím na cestu a za chvíli se vidíme. Tak, vysvětlil nám slunko, teďka se mnou zalezlo, když jsem to řekl. Dal jsem si i Valgen, protože mě brutálně bolí hlava. A k tomu jsem si dal limonádu od Kejka, domácí, výbornou. A teďka mám nachystaný seznam věcí, co musím nachystat na fabrik, takže teďka se jdu pát domů. Tady na kantu už mám spoustu věcí nachystaných, bereme tam. Si vždycky před akcí uděláme takový jakoby seznam, soupis a prostě z toho vyškrtáváme potom. Videa na projekci, velké auto, semisliky, sítě, mlhovač, papíry na zákaz vstupu, logo na půl, ledničku Monster prodlužky, pro kluky mikiny, pasky na ruku, ježkové věci, LED světla, plus ještě jakoby klasické věci, co bereme různě na eventy, eskapasky, blablabla, toho je zase prostě klasika, no. Jdeme teďka všechno ponakládat, ve 4 hodiny cca pojedem, jedu do fabriku, musíme tam všechno vyklidit, nachystat tam trať na RCAutička, navést tam auta dovnitř a večer Maidan! Tak, hážu trochu update. Před 4 minutami jsme měli být v klubu a samozřejmě to nestíháme. Klasicky. Tady máme nabalené auto. Je tam toho málo, ale to proto, protože tohle auto berem kvůli tomu, aby jsme to vždy naskladali židle z toho klubu, aby jsme tam něco nejvíc místa. Ale máme tu semisliky, máme tu nějaké pásky, ledničky, tašku na hraní, kabeláž, blablabla. Nestíháme. Takže musíme kopnout do pedálu. Kdo tady zdržuje? Letec. Kdo zdržuje? Tak já si musím koupit něco jiného, než to, co tam bude. Tak jedem! Žel. Sakra! Jinak udělal jsem upgrade kamery. Mám ji takovou delší, někde si to ukážem. A myslím si, že měla vydržet baterka i mnohem díl, že v tom je zabudovaná baterka. Takže top! Tak je to zubní kartaček. Teď je to zubní kartaček, díky. To je fakt velké, jak svině. Tak, my už jsme tady, máme složené auto. Já ti tady ukážu kamezičku. Ahoj. Ukážu ti cca, jak to tady bude vypadat. Jsme ve fabriku v Ostravě, tady budeme mít jedno auto, tam máme pana ředitele, tam je backstage, tam si to ukážem a tady máme zhasnuto, takže si to ukážem potom, ale tady budou RC auta, bude tam další auto postavené, budou tam vodní dýmky a tak dále a tak dále. Že pane ředitel? Je to tak. Teď přichází za nejlepší. Navážíme auta do klubu. Čes, Peťo. Čau, Peťo. Kde jsi? Tady. Jsi splnil bříško ještě? Jo. Jak to? No a počkej, a tady stojím já, ne? No, měl jsi, ale já jsem zjistil jednu věc. No jako? Já druhou půlku auta nemám polepenou, protože tam chybí ty dveře, co mi rozbil Michal. Ale dívej, kámo, dívej se, kde budeš mít místo. To nejlepší, kámo. Jo. Tady, tohle celé je tvoje. Jo, tam všichni chodí, tam a chodí na zakočí. Kámo, tady všichni přichází a odchází. Jo. A tady bude Zubko. Tam bude Zubko. Tady bude Zubko. Se najít na světla někam? Jo, můžeme to přidělat určitě. Jo? Jo, tak minimálně na tohle, že jo. Zubko bude tam vzadu, tam budou nasvícené ještě ty sloupy, tady bude projekce, RC modely, no vodní dýmky. Asi tak, najeď, ne? A nějak tady prostě pracováme klubem.
pracovat v klubu? No? Zapalíš to v klubu? Můžu? Jo, kluci budou mít radost. Čest? Čus? Proto to můžeme zapalit, Sifone. Driftoval někdo ve fabriku někdy? Ve fabriku ne. Tak co, nějaká poprvé v historii? Jenom to tady rozpalíme na těch kachličkách. Se rozpadne, vole. Nerozpadne, to nic neudělá s nějaká kachličkama. To se rozpadne. To bude jenom taky dvě čáry. Akorát nám dorazil Mauglo do fabriku, naváží auto dovnitř. A 21.00 otvíráme brány. Tak jo, moje 36 je ustavená, jdem teďka vybalit, máme z AHA Profi takové stojany, takové ty klasické, víš jak to je, že si tady namontuješ ten držák a roztáhneš tu pásku, tak to dáme, ať náhodou někdo neskače po autech, to opili. A Maugli už taky zaparkoval, ten už je hozený hír. Dobré to je Maugli, ne? Jo, je to v pohodě. Je to v pohodě? Jo. Teď tady dítě uděláme ještě backstage takovou, jo. Tady bude Mauglo backstage, tady budeš mít ty svoje holky, všechny. Kolik jsi zařídil na dnešek? Tak 6. Všechny? No, všechny. Dobré. Tak, abych tě trošku zasvětil do toho, jak to teda funguje. Tak, ukážu ti update. Moje auto ustavené, nasvícené ledkama už, nachystané, zapaskované. Tady je Mauglo. Hej, co je? Kde máš Lianu? Kde máš Lian? Hej kámo, on má vole samé zajímavé pozy. Teďka tam takhle vole zase stojí na gauči, se tam rozvaluje jak na nějakých těch stránkách ze zamčených. To je moje. Jo. Tak tady nám dorazili už Koudyho dýmky. Ahoj. Já to natáčím. Koudyho dýmky, ty budou tady všude, bude dýmkárna. A tak, takže pokračujeme, makáme. Jdem ti pomoct. Jo? Lukáši, dělej něco. My tě vidíme. Tak co, děláš něco? Já si jdu nabít. Co si jdeš nabít? Dýmku. Ty ani nevíš, co to je, prosím tě. Teď si ukážeme, jak to vypadá v backstage, tady ve fabriku. Tady jsou takhle schody nahoru. A tady je zázemí, vlastně už na přípravu interpretu nahoru na stage. Plus tady nějaké posezení. Máme tady pitný režim už nachystaný. Protože my to bereme trošku jako takový náš firemní večírek, dejme tomu. Teď jsme si vzali nějaké pitíčka, tady máme nachystanou ledničku už. Specialitu, co jsme nachystali na tenhle mejdan, teprve dovezem, ale stojí to za to, je to styl. Tady se asi nikdy nebyl ve fabriku, tak tady se jde takovou chodbou, tady se všude dá jakoby chillovat a tady je zamčeno teď. Tam jsou schody nahoru, je tam takový VIP backstageový byt ještě. To zázemí pro interpreta je hrozně důležité, protože on se musí připravit na ten koncert, musí třeba někteří se vychillovávají úplně a tak, takže ta backstage je hrozně důležitá. Tady ta backstage dneska nebude fungovat jako backstage, ale spíš jako naše místo. Takže budeme úplně všichni s footbokem, budeme tady, budeme chodit dolů samozřejmě. Takže takhle nějak bude vypadat celá stage, je to obtahané maskačovou sítí celou. Máme tam monster ledničku s pití, máme tam vlajky, máme tam pneumatiky. A v těch pneumatikách je schovaná mlha a světla, takže když to bude střílet tu mlhu nahoru, tak bude celá pulzovat až po strop, takže to bude top. Mauglí si tady ladí. Svoje neonky. Hej, ty si myslíš, že jsi tady co jako? Mauglí. No, král džungle. Třeba posvětí špeky, Mauglí. Tady mám ty pasky pro Mauglí. Nice. Víš, jak to svítí? Styl. Svítí na obě dvě strany stejně. A to je v pohodě, hej. Musíte brát, že tam to zhasne a to bude brutální tma, kámo. To bude svítit jak svině. Tak. Právě nám dorazil i Jožan. Čus. Čes. Jde mu stavit tvoje auto? Může. Tak jo. Tady bude vchod na zahrádku. Musíme si vybrat, kde ho tady dáme. My jsme uvažovali, že bychom ho dali tady takhle a nechali ho nasvícené tady tím, po případě můžeme dotáhat ještě nějaké světla. Jo, jako ještě je varianta, ale já bych to nemačkal všecko dovnitř, protože stejně jako by lidi budou chodit ven. No. Chápeš? No. Jakože by bylo tady zubákové a ještě tvoje. Ale mi to přijde zbytečně moc namačkané. To by se asi nešlo ani projít kolem. Já bych to dal tu a nasvítil bych to. Já mám ještě nějaké světla, jestli tady budou zásuvky. Tak bychom natáhali k tomu a nasvítili to ještě z boku. Jo, dobré. Jo? Okay. Tak odvezem od toho dodávku a Zetkem můžeš vlastně najít přímo tady. Jo. Už tady máme ustaveného Jožana.
A teďka nám dorazilo ještě Zubko. Čus. Čau. Hej, já bych to právě necouval, ne? A dal bych spíš čumak tady asi, ne? Tak já to koukám ven, ne? Ale tady to bude zavřené, tady budou vodní dýmky. Ale může to koukat na mě, já budu ráda. Já bych to právě dal čumačkem sem. A jak to rozblikáš, chápeš? Máš druhou baterku? Nemá. To si právě zapomněl vzít, ne? Jako můžu nechám blikat tu a pak někdo si ráno hodím přes kable. Jo, tak to uděláme. Pojď, pojď rovně! Rovně, rovně, tady na mě. Tak, pojď, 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 tak, sem. Doleva! Tam. Ještě. Pojď tam, pojď tam. Pojď, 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 pojď rovně. No, dobré, tak. Oj, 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 oj. Pojď. Maugli, zatáhni ten pupek. Dej mi pokoj s pupkem, pojď se na svůj. Já nemám. Tak jo, no. Udělám na plné všechno, co ty děláš na půl. Já jedu all in, yeah. V rukavu mám esa, tak vykládám karty na stůl. More jedu all in, yeah. Teplo nebo zima, stejně uděláme heat. Pošli beatpack, víš jak, nahrávám to furt jak FBI. Každý den stekuju čísla na čísla. All in, yeah. Udělám na plné všechno, co ty děláš na půl. Já jedu all in, yeah. V rukavu mám esa, tak vykládám karty na stůl. More jedu all in, yeah. Teplo nebo zima, stejně uděláme heat. Pošli beatpack, víš jak, nahrávám to furt jak FBI. Každý den stekuju čísla na čísla. Můj telefon zvoní furt, otravujou neznámý čísla. Neviděli jsme se ani jednou, každopádně se ani neuvidíme víckrát. Instagram cing cing furt, už to trochu nemůžu vystát. Režim letadlo a nehodlám přistát, jsem vysoko nad zemí tryskáč. Tak, my jsme na oslavě a hrajeme tady teďka hru. Každopádně jsme si zvolili pravidla. A ty jsou? Je vlastně tenhle háček hážeš na tuhle věc. A když prohraju, tak Honza pije dva panáky. A když vyhraju, tak Honza pije jednoho panáka. Takže vlastně je to strašně fér. A to jedno lízatko už je tvoje, Honzo. Jdeme na to? Nekej, nekej. Nekej, tak já jdem dál. Máme tady neděli a dneska si dáme trošičku chill. Je už asi, nevím, ani půl druhé, něco takového. Jsem, yes, půl druhé. Já jsem dneska chilloval, tepoval jsem koberec, byl jsem stavený za kaprem a teďka jdu vyložit věci z fabriku. Tam mám dodávku, si musím hodit dovnitř, musím uhnout zatahovkou, vyskladám to a nejspíš se půjdu projet 13, protože dneska je mega pěkně. A chtěl bych toho ještě využít. Chtěl jsem využít poslední pěkný den ještě. Takže nejspíš vyrazíme s tímhle autem ven. A možná se stavím na kancel a ještě si tady udělám clonítko. Uvidíme, jak budeme stíhat. Jinak takový garage update, co se týká 92. Tak řešíme teďka akorát širší kulér nakonec. Jinak se s ním teďka nehybalo, protože jsme chystali věci do Prahy. A dělali jsme na dalších autech, takže se na tom toho moc neudělalo. Můj kompost bude teďka tento týden se dělat, budeme tam dělat ty rejdy a věci, určitě si to ukážem. Jinak tady není nic nového. Tady máme nachystané už na přizování gumy na Prahu. Hanova 14 zatím žádný update, čeká teďka na nějaké věci a pojede za Ježkem to stavět. Já bych byl strašně rád, kdyby vyjel tenhle rok ještě, ale já si myslím, že už to úplně neklapne. Mělo by se blížit dokončení motoru do S14. Tam je taky spousta nových věcí, ale to si ukážem v solo videu. Ten motor už měl být na konci měsíce,
vlastně na začátku tohohle měsíce. Není kvůli ARP Steftum, které jsme nechtíc objednali, špatné. A kvůli tomu se to celé zbrzdilo. A v ARPčku je nemají ty štefty na Ezerko, takže teďka se čeká, že vyrobí. Takže top. No, respektive, my jsme si říkali, že tam dáme originál, klasické, co jsou nemají na Ezerku. Ale já jsem si říkal, že když stavíme ten motor takhle, tak je blbost tam dávat originál štefty na hlavu, protože ten motor je celý předělaný, je to stroker. Bude to trošku všechno nabustované a bylo by to zbytečné riziko. Takže tam čekáme Skylinea. Patrik nestihl do termínu, takže s Patrikem budu točit video. U Skye, já si myslím, že už to teďka jakoby během pár dní bude, doufám. Musím si s ním zavolat v pondělí. Ještě mi napadla taková věc. Příští týden bychom se mohli ještě projet Žigulíkem, protože tady tak chilluje. A dlouho jsem s ním nikam nejel, takže bych se s ním možná projel. A mohli bychom si na něho namontovat samozřejmě za chvilku saně, ale ještě než nasněží, mám je tady nachystané mimochodem, ale ještě než nasněží, tak jsem dostal od kluku tuhle skládačku a měl bych ji tam ještě letos namontovat, takže nejspíš ji tam dám na střechu, uvidíme, jak budeme stíhat. Tak máme hotovo, dodávku jsem odvezl taťkovi, dal jsem si svoji a jdem na startu 13. A ještě musím odvést odtahovku ven, protože máme malou garáž. Máme tady hodně aut. Je tady toho moc. Asi vyšoupnu ven, vyjedu a zašoupnu zpátky asi. Chtěl jsem před chvilkou nahrávat tady do videa. Ať mi poradíte, co funguje na únavu, protože já jsem brutálně unavený. A přitom jsem jako spal hodně, jenom prostě úplně se cítím jak úplně vyplivnutý prostě. A chtěl jsem se to, co ti funguje prostě na únavu. Samozřejmě legálního a žádné nesmysly. Zjistil jsem, že mi nejvíc asi funguje to, že jsem zjistil, že se jdu fakt projet, tak prostě najednou jsem úplně přehypovaný. Ale cítím se prostě jakoby unavený, nevím co s tím. Jdem zkontrolovat olej, to je nejpodstatnější věc před jízdou svým starým pekáčem. Není to úplně potřeba, ale já to kontroluji vždycky. Úplně vždycky kontroluji olej, než jdu vyjet jakýmkoliv autem, samozřejmě kdo Mercedesa, protože ten je úplně nový a tam to není zapotřebí. Jinak mám stativ konečně, takže budu moct točit vždycky i záběry se stativem. A mám už drona, takže budu sem tam i dronovat nějaké záběry. Nice. My jsme tam měnili olej a vlastně už se s tím něco málo najelo. A ten olej je furt úplně brutálně čistionky. To asi nezabere, ale úplně nádherný, průsvitný. Top, to mám radost. No nic, musíme najít baterku ještě a jedem. Jo, aha, už chápu. Tady vlastně není battery box, tak tady budem dávat tenhle hliníkač od OBPčka, ale bude se to tak dodělávat. Tak jo, já to na chvilku předuším, jdu to tam přimontovat a jedem. Věci a možná skočím pro toho drona, že bychom natočili něco dronem, uvidíme. Vím, jestli jsem to točil, ale Tomša se zná vlastně s klukama z Jägeru a oni nám udělali Jägermeister v naší edici Barrelmeister. Takhle. Udělali jsme tak ze srandy, protože někteří mývali narážky, že se sem tam točíme kolem sudu, tak jsme si z prdele udělali Barrelmeistery. Jägermeistery. A děkujem klukům, že nám to takhle polepili, je to top. A mám tuhle poslední lahev zabalenou a jinak se všechny vypili. A všechny nějakým záhadným způsobem zmizely. Takže tohle půjde na garáž, do regálu. Kdyby jsi měl zájem, tak já se můžu zeptat kluku, jestli jich jde udělat víc. Že bychom to mohli nějaké kolabo udělat nebo něco, ale netuším, jestli to tak jde. Takže pokud jsi měl zájem, tak klidně napiš do komentářů pod tohle video a můžu to zkusit nějak vykutit. Já jsem potkal kdysi jednoho klučinu ve Vietnamcovi skrze Nissana, protože měl brzdy na Nissana a říkal, že vidí, že mám Nissana, že by mi je chtěl dát za nějaké rozumné peníze, tak mi je prodal a zjistil jsem, že to je úplný milovník aut. A teďka jsem ho potkal na benzínce a přijel tady tímhle. Nádhera. Nádhera. Já jsem se s ní zrovna... ta SPZ-ka BMX. Tak to je top. Já jsem se s ním domlouval, že bychom mohli natočit nějaké videjko, protože má těch aut spoustu. Koupil teďka nějakého bavoráka biturbu, úplně nějaký nesmysl, Alpinu. Takže jsme se bavili, že bychom možná něco natočili. Ale tohle je
dokonalé auto. To se mi strašně moc líbí. Hlavně je to brutálně zachovalé. Moc pěkné, moc pěkné. Ale tentokrát je nás víc a máme vytáhlého Street Fightera a jdem se projet. Takže jsme natankovali Octan Booster, ať to háže pořádně ohně. A Rendov tady teďka dojí s kaprem. Jdeme to umýt? Kamo, ty kola, to je humus. Základ je čisté kola. Tak jdeme to umýt. Tak jedem to umýt. Tak jedem to umýt. Jedem to umýt! Tak jedeme to umýt! Máme za sebou další týden, když jsme se byli ještě projet, vytáhli jsme Street Fightera, vytáhli jsme Randolfa, vytáhli jsme Hana, vytáhli jsme i Kapra. Kapře, už máš postřený ten weekly vlog? Co? A byli jsme se trošku projet teda. Nevím, jestli to bude vidět, ale byli jsme se prostě projet. Takže tak, tímhle bych weekly vlog ukončil, konečně se trošku S13 projela, mám z toho radost. A vidíme se v dalším weekly vlogu, takže měj se hezky, díky, že tě to baví a zatím čau!